Druhý červnový víkend patřil ve Velkých Pavlovicích závodní střelbě. V sobotu se uskutečnila soutěž tříčlenných družstev v brokové střelbě a v neděli se na loveckém kole střílelo o pohár města Velké Pavlovice. A právě nedělní závod jsme pro vás zaznamenali. Je to v podstatě pokračování memoriálu jedných našich členů, kteří byli vynikající a řeknu vášniví sportovní střelci. A potom už rodina řekla, že po 15 letech memoriál končí, takže tady tenhle ten pohár, nebo tato střelecká soutěž o pohár města Velkých Pavlovic už má více jak 16 let historie. Součástí závodu byl také gastronomický zážitek a tak kromě závodníků na střelnici zavítali také milovníci zvěřinových specialit. Ta gastronomická akce nebo ten zážitek, tak to je zvěřina samozřejmě plus teda kuřecí řízek a to připravují členové našeho spolku. Střelecká soutěž patří mezi velmi oblíbené a navštěvované akce. Na střelnici se odehrává s loňskou výjimkou pravidelně každý rok. Dovolila to situace do dneška každý rok, jenom loni teda byla výjimečná situace, takže minulý rok jsme nepořádali, jinak je to každoroční pravidelná navštěvovaná akce. Pravidla soutěže jsou, je to střelecký řád Českomoravské myslivecké jednoty, takže jsou to pravidla, jak bych řekl, která odpovídají jednak zákonu o použití střelných zbraní v uzavřených prostorech, tedy to sportovních střelnicích, a pak jsou teda pravidla, co se týká počtu a směru těch vypouštěných terčů. Přestože se loňský ročník soutěže neuskutečnil, neovlivnila tato pauza letošní účast. Soutěže se může zúčastnit jenom držitel zbrojního průkazu, který odpovídá té zbrani, která se používá, to znamená pro sportovní střelbu nebo loveckou střelbu. Kolik soutěžících se přihlásilo letos? Dneska máme 25 soutěžících, takže to je poměrně slušná účast, ale dřív jsme tady měli třeba i 50, jo, ale to je zase náročnější na ten čas a na tu organizaci, že stříleli jsme dlouho do večera. Před samotným závodem měli střelci možnost si zde zatrénovat. Včera byl odpoledne od 14 hodin trénink na tento soutěžní závod a ten trénink se střílí tak, že zase jsou stejná pravidla, jenom si každý ten účastník, zájemce, kupuje jednotlivou položku, to znamená 20 terčů, odstřílí si 20 terčů a pak jdou ti další a pokud má potřebu anebo zájem střílet víc, tak může třeba i 6x, když na něho vyjde řada, střílet. Zajímalo nás, čím mohou závodníci střílet a zda soutěžní zbraně podléhají nějakým kritériím. Je to brokovnice vždycky a není kritérium jakože na značku, na výrobce, ale většinou jsou to brokovnice ráže 12, a ta střelivo má jako předepsanou nějakou gramáž, že to jako je jemnější brok, ne takový, jaký se používá při lovu na drobnou zvěř. A o co se vlastně soutěží? Tak soutěžíme o pohár města Velkých Pavlovic, o první, druhé místo a pak jsou tam věcné ceny a nějaké pobídky, takže bývá tam i poplatkový odlov srnce, lov na drobnou zvěř a nějaké drobnosti. Ve Velkých Pavlovicích samozřejmě víno. O pohár města Velké Pavlovice střílelo 25 soutěžících, přičemž nejlepší byl Jakub Zapletal. Druhé místo obsadil Lubomír Chylík a třetí skončil Milan Otáhal. Vítězi gratulujeme. Z Velkých Pavlovic se s vámi loučí regionální televize Jih.